Vítejte zpět doma, pánové, mé jméno je Growy a zvítám další epizody ze hry Payday 2. Vrátili jsme se zpátky z té druhé světové zpět sem, protože jsme si řekli, že Raid World War 2 nebyla zase tak dobrá hra. Nicméně půjdeme na další heisty, půjdeme na poslední poslední ne-DLCčkový heist od Vlada, zbytek jsou už potom jenom vánoční heisty, který se necháme tak nějak na finále téhle série, popřípadě i na Vánoce, kdy tam vyjde nějaký ten novej heist a to už taková trošku jiná atmosféra. Ještě nám chybí, mimochodem, ještě nám chybí Goat Simulator. Jo, a Goat Simulator, což už je DLCčko a to, což je dost dobrá píčovina, ale tak dobře za to platí. Ale samozřejmě jsou to vánoční, vždy se necháme na potom, protože to je na ty svátky rodiny a rodinného štěstí. Teďka je kurva 4. září, takže do prdele. Začíná škola, to vůbec není family friendly, takže nepůjdeme na žádný skurvený vánoční heisty. Nicméně, teďka se vrhneme na Vladův Meltdown, který jsme dělali už jenom jednou, jenomže to skončilo katastrofálně, takže jsme se rozhodli, jakože, že to uděláme znovu. Nicméně půjdeme teďka na Overkill, teda od teďka budeme tak nějak jezdit na Overkill, pokud nás nebude víc v crew, protože to je taková optimální difficulty na to, aby jsme sjeli všechny ty zbraně, což já se snažím na každou epizodu dát novou zbraň, či různý skilly a perk decky, takže Overkill je taková optimální, kde můžu v pohodě mít stupiní hlášky a zároveň se soustředit na gameplay a taky stihneme jakože vzít všechny ten loop, než to tryhardit na Mayhem, kde vlastně, když jsme se snažili získat nějaký extra loop, tak se to vůbec nevydařilo a ke konci dne to bylo ještě horší, než se vůbec snažit to nějak tryhardit. Tak jo, jak můžete vidět, tady ten basement jsem si upgradenul na level 2, což tady koukám, že to ani není trošku poznat. No, tady se nic jakože nezměnil, kromě tady toho bouchacího pytel. Zase jsem řekl bouchací pytel, boxovací pytel, který vám tady měří s váš melee damage. A samozřejmě, jak jsem říkal, proč ten boxovací pytel vibruje? Vibruje? Já ho vidím normálně, počkej, teďka bude vibrovat. To už měří, damage neměříš. Ne, teď akorát zkoušíš gravitaci. Takže jak jsem říkal, na každou epizodu nové melečko, takže teďka mám kartáček. Mám ostrý kartáček, jo? Hej, Flashy, ty máš mídlo. Já mám vězeňskou zbraň, kterou tě spenetruju. Nicméně. Ale to by mi nejdřív muselo spadnout. Nicméně, teďka půjdeme na Meltdown, což je docela dost, no trošku těžší heist, protože tam začnete využívat i vozidla a bude tam dost těch turret a sniperů, takže build co mám já, že mám Grindera s tím, že jsem si to hodil na SMGčka útoční pušky samozřejmě, protože, takže mám zvýšený zásobník a tak různě a ten Grinder je lepší s brokovnicí, ale tak budu potřebovat. Budu muset ukázat tady ty útoční pušky, ještě zbytek z nich, takže si proto vezmu tenhle jakože speciální build, takže asi půjdeme na to. Co tady vůbec dělá ten sápek venku, what the fuck man? Dragane, go home, you're drunk. Dáme pánové Vladův Meltdown, což je dost zajímavý heist, trošku odlišný od ostatních, protože byl přidaný v nějakým dalším updateu jako free heist, takže jsou v něm nějaký ty nový featureky a tak, není to nic, co by nás zastavilo. Tak jo. Mám teda ten grinder, budu hrát teďka za chainse, musím si trošku změnit trošku postavu a zároveň jsem si vzal Improved Combine Tactical Vest, protože na toho grindera potřebuji aspoň velký armor, když už nemám ten Light Ballistic Vest s tou brokovnicí, takže hodíme to takhle. Nicméně, pojď na to Flashy a vracíme se zpátky do toho Murky Water Warehouse, ve kterém jsme byli v Shadow Raidu a ukradneme jim ještě nějaký novej loot. By the way, jo, zapomněl jsem zmínit, že jsem aktivoval filtr. O kurva, už je alarm. Takže jsem aktivoval filtr, protože Payday má možnosti, že se aktivujete nějaký různý filtry, jak můžete vidět, tak je to trošku tmavší, víc dramatičtější. Oh je, yeah, fuck je. Yeah. Takže pro každou epizodu změním ten filtr a dokud těch nevypotřebuju, neřeknu si, že už vlastně jsou celkem. No, no, bulldozer, co dělá kurva bulldozer v kontejneru, co to bylo? Dobře. Flashy, ty jsi to disconnectul. Mě se sama od sebe vyplá hra, kámo. Aha. Hej, to se stává, no, to prostě crashuje. Okej, už mám ten volt. Myslíš, že se stíneš připojit? No, ano. Dobře, já to zvládnu zatím sám.
Já to jenom takhle vykryju. By the way, tyjo, to jsem úplně zapomněl říct, že jsem si stáhnul mod, který mění většinu zvukových efektů v té hře na mnohem víc kvalitní. Takže pokud vám přijde, že ty zbraně dělají jiný zvuk, než si pamatujete, nebo než znáte, tak je to jednoduše kvůli tomu a jsou docela dost úžasný. Jsou víc takový realističtější a většinou jsou i jakože z jiných her, takže budete možná i znát. Takže odkaz na tenhle mod hodím do popisku, stejně jako ten retexture mod, jak tam mám. Oh, to už je první drill zase dál. Takže jo, našli jsme ten vault, který vlastně má nějaký ten chladící systém, který my musíme vyřadit z provozu. Páčidlama, vole, že musíte pokaždý najít jedno páčidlo a vrazit ho tam. A zároveň je tady, je to pořád ten Murky Water Warehouse, ve kterým je spousta lootu. Jo, jen okay. Tak mimochodem, mohl bys prosím tě zahodit online, abych se mohl joinout. Jo, sorry, hned to bude. Ok, mám to. Sorry. Ok, jsem si hodím asi loot. A ještě se přepni na Payday. A jo, kurva, já si musím, já tam mám ten posraný action, takže nic se nemůžeš připojit. To je na hovno. Ok, menší setback, sorry. Jakože samozřejmě jsem offline, aby mě někdo neotravoval z těch mých 200 přát. Cloaker! Nebo, ok, tolik přátel nemám, já si na Steam skoro nikoho nepřidávám, takže taky. Takže jako, já bych měl mít, radši bych měl mít míň přátel na Steamu, abych se nemusel potom dát offline, když to Flashovi spadne. On vlastně, no vlastně v Payday se dá připojit jakože bez toho Steamu, ale tak to nemá, to vám to myslím, že vyskočí v tom CrimeNetu, ale tak se může stát, že to tam neobjeví, nevermind. Tak jo, ale prvně než tam hodíme ty páčidla, tak musíme samozřejmě otevřít tady ty speciální lootcra. Ty parkouristi mi vynesli ty bagly nahoru, to jsou retardi. Ach jo, ty vole, tak já se tady pracně tady sem hodím. Ok, pomož mi. Oh, hello there. Nazdar, kluši. Tak já se sem hodím ty drily. Že tam jsou ještě krabice. Jo. Yeah. Ok, ty se zatím postarej o to, jak tam vrazíš ty páčidla do toho chladícího systému. Tady máš jenom páčidlo, tady leží. Jasně, samozřejmě, musíme najít páčidlo. Tady. Tady jeden? Jistě. Okay. Hej, už zase mi kradou bagly, zmrdi. A zároveň se mi zase jamnul drill. Jo no, to je ono, to chvíle nám nechá, že ono se to za 5 sekund. Já se postarám o loot, ty se postarej o všechno. Počkám vlastně keycardu, takže tady máme i dokonce další páčidlo, což je dobře. Další gold. Tak, zatím už půjdeme na ten safe. Bulldozer. Aha, ok. Ty oni mi ty bagly furt nesou nahoru, ty retardi. Ok, já se sem hodím ten loot, ale už se musíme stojit trošku o ten vault, takže já tam hodím to první páčidlo, protože ještě jedno mám u sebe. Takže hodil bys tam to svoje ještě? Já mám ještě jedno backup, kterým si můžu otevřít ty crate-y. Jo, já tam, fajn. Tak, je to docela dobrá zbraň, já jsem nikdy nebral jako docela dost dobrou. Tak. Tak jo. Dobrý. Počkej, kde to je? Já se musím zorientovat, ne? Ty vůbec. Mě teďka došla jedna dost špatná věc, co si děláš prdel, já jsem kokot. Já jsem zapomněl, jak funguje grinder, protože já jsem zmatený z těch skurvených perk decků, takže teďka mi jaksi nefungujou ty hlavní ability toho perk decku, takže mi teďka chybí docela dost důležitý skilly. Děláš si prdel. Nevadí, nějak to zvládnem. Ok, mám tady ještě ten Time Writer Tommy Gun, což je taky docela dobrá zbraň. Teda aspoň na overkill, nějaký potom moc ne. Ne. Kradu nám ty skupený bagly. Tak budeme muset stačit ta Vesta, ne? Jako je to overkill, sorry. Takže Vesta ale je tady aktivální. Máš? Nemáme. Potřebujeme ještě najít jedno páčidlo. Oh, bulldozer, not good. Ale s tím, že ještě musíme tady sem najít nějaký ten jo, tady je to třetí páčidlo, OK. Nechám ještě vydrovat tady ty sračky, které jsem tak vůbec. Tak ono tady nic není. Tady nic není. A tady, jak tady je krejta, tak to otevři. Okay, je to někam blízko a oni nám tady kradou ty bagly, měli jsme se dát nějakou víc taktickou pozici. A už vidím snipera, už je to tady, ty vole. Počkej, jak mě se dokážou dostat tam na tu. No oni tam vyskočí prostě jak parkouristi, prostě nepochopí. Cože, oni se takhle sem dokážou dostat. Jsou tady na té mapě jsou ještěrky, který vlastně
No, je můžete i řídit, samozřejmě. Vlastně to jsme měli už v Alesso Heistu vlastně, takže je to myslím, že bylo poprvé přidané jako featurka, takže teď to můžete nejvíc využít přejíždění NMAku a nakládání buglu na to. Jo, samozřejmě ještě tady je potom auto, že jo? Dobrý, dobře, sniper dál. Tak, money, oni se, nevím, proč ty bugly nesou sem a ne někam do bezpečí, jako. V tady hře máte malou šanci na to, že vám ty bugly vezmou někam, kde si je pro ně už. Mě by zajímalo, jestli tady ještě, tady nic, tady taky nic. A tam je bulldozer, ho. S ještěrkou bulldozera sundáte. Ne, tady bude na tom monitoru, je Photoshop. Prostě instakill bulldozerovi s jeho ještěrkou, to je prostě majestic. Tak. Tady na ten heist je důležité mít nějaký ten scope. Je tady ještě nějaký extra loot, nebo už tam můžu hodit to páčilo? Nebo ne, počkej, ještě čekneme ty kontejnery zbývající. A potom možná půjdeme rovnou do toho voltu. Protože nevím, jestli najdeme nějaký další páčilo, takže nejdřív zkontrolujeme ještě ty. No, myslím, že už ne. Hele, jako taky. Ten volt by se měl otevřít i tak, že jo? Bez toho, bys tam musel dát to třetí páčilo, akorát to bude něco pomalejší. Tak teďka musíme najít ještě zbylý ty. Zbylý ještěrky, aby jsme za ně naložili ten loot a dovezli to k našemu některý speciálnímu jsou venku, odvozu. Že jo, taky. No. Tak jo. Are. Hodím ty peníze dolů, aby jsme mohli teda nabrat. Ty ještěrky budou takhle u vstupu, aby když tak blokovali motherfucker, aby sem šli. Ok, tady jedna krejta, tady je. To odevři. Já se vezmu tady tu ještěrku vedle. Oh, tady je gold. Škoda, že tady není artefakt jako v Shadow Raidu, ty vole, to by byla dost velká prdel. Ty vole, no jako to přenášet, to by bylo zajímavý. No právě protože máš ještěrky, takže to by bylo dobrý. Ok, a tady páčidlo ještě jedno na zemi. No, ne? Jako, to je pravda, no. Tak jo, hele, ježišmarja, pryč z mojí personální zóny, ty skurvy si, no. Necítím se dobře, když jsou blízko mě lidi. Tak jo, no, tak čau. A jedno, že se mě snaží kurva zatknout za moje činy. Ok, no, hele, no. Vezmeme tady ten zbytek těch lootbagů. Podstatný je vzít všechno ten extra loot odsaď. Možná je za to i achievement, I don't fucking know. Teda už bych ho právě pro mě měl mít, protože jsme to tady to už jednou dělali. Takže tak. Myslím, že by to mělo být tak kolik těch 6 buglů. To je tak optimální, to není dobrý. Ty já mám ty malo životu. Bych já kurva si přečetl pořádně ty perk decky a pořádně to nastavil předtím, než něco jdeme. A tak combine, ta nejvyšší vesta je samozřejmě v pohodě, to jako... Nemají šanci mi to spenetrovat. OK. Tak. Tak ještě otevřeme tady ten kontejner. Fajn. OK, hele, ještě máme v pohodě ty páčidla a ten vault už se asi otevřel. Takže... Půjdeme na to. OK, tady nic není, pokračujem. Takže je tady náhodně hozený tenhle safe a v něm jsou jakýsi zajímavý nápis, co? Otevřeme to a holy shit. Zveze něco ruskýho nebo co? No, samozřejmě, že z Ruska, to samozřejmě převezme, takže ne. Nukleární hlavice. Ten Bane jak už úplně volá tomu Baneovi, teda Bane volá Baneovi, Bane volá Vladovi, úplně. Vlade, ty čuráku! To jsou skurvený hlavice! Co děláš, debile? Nepřijde jak von, ale von, aby zachránil situaci, tak řekl. To je v pohodě, Bane, nebreč. Ten, co to kupuje, je hodně daleko. Jako kdyby to tě mělo udělat, aby se cítil bezpečně. Že Rusku, ten, co kupuje skurva tyhle nukleární hlavice. Je daleko, třeba v Rusku. Je dost daleko, víš co? To vůbec není suspicious at all. Takže jo, až tady bude nějaký nuclear war heist. Nebo právě pro mě to je, pravděpodobně to je návaznost na Aftershock, kdy tam je zdemolovaný to Los Angeles. Ale jako říkají, že to bylo zemětřesení, ne? Že tam to byl toto. Že tam spadla bomba, takže... Jo, pohodě. My jsme tam nebyli. Víš co, to akorát vláda neřekla, že tam spadla nějaká halice, protože... Protože by si lidi mysleli, že začne Fallout 4. Nebo teda Fallout v tom. A všichni nerdi by se z toho mohli posrat. Tak jo, dobré. Hele, musíme se trošku víc zaměřit na náš objektiv, já jsem tady sám ve. Jo, to mi úplně připomínám, ty mám... nerdi, ne? Ty prostě, Fallout, it's got real. Fallout update. Payday in Fallout, ty vole.
Vsadím si, že když se podívám na Nexus moc, tak tam nějaký mod na Fallout je takovej. Hele, Tak dobrý, je vím. Mám další ještěrku. Kolik máme těch ještěrek teda už? Teďka vezu třetí zpátky. Hele, ale dělali ze mě prdel, chci tím bulldozer, já prostě nabral, easy. Mám centimetr, milimetr, míň jak milimetr životu. Fuck. Tak já jsem tady, jsem tady. Počkej, tak já to hodím teda na to, jo. Dobrý. Tak jo, hele, já tam zajedu do toho voltu a naberu ty hlavice. Na ty ještěrky můžete nabrat víc lootu, jak než ten určený počet, ty tři. Jenomže ale na to potřebujete, patrně, na to potřebujete speciální čakru, na to potřebujete prostě zavolat věštkyni Jolandě, kartářce Jolandě, na to, aby vám udělala speciální blessing. A jo, můžete to prostě hodit na ty. Na tu ještěrku, ale ono jak se tam normálně se tam hodí jakože secured loot, takže na to nemůžou kopsy, ale kurva, ta ani do prdele, jsi zase v mojí osobní zóně. Ty rapisto jeden, co to je za rape culture, to bude ze mě feminista. Já tu ještěrku zase, vole, já odsaď nevědu, ale dobrý, v pohodě. Hele, Ježíši Kriste, zase jsem se dostal do ještě horšího spotu. To si děláš prdel. Takže potřebuju pomoc, kurva. Co jsi udělal pro boha? Sice nevím, jak mi s tím pomůžeš, ale... Ok, takhle. Zajedu, otočím. Takhle jedu, jo, dobře, když to mám. Ne, jako... Mám. Dva, díky bohu. Nemá jako ten neskutečně moc. Lední. Chceš banku nebo kde? Chceš ještě jo, já už jsem tam hodil. Pojď mi pomoc, musíme to naložit hnedka. Jako jsem tam hodil tu jednu ještěrku. Sice je riskantní, že když ty hlavice jakože vám spadnou, jak jsou dost kurva těžký, takže potom je musíte sbírat, což jakože vám je dost nebezpečný zároveň a skonzumuje vám to čas a někdy se nemusíte ani všimnout, že vám vypadnou. Takže tak tam tu poslední a takhle prostě musíte, aby se to hlavně zachytili, jo, přesně jako ty ostatní bagle, aby jakože nebyly jednou stranou. Jo, aby se zachytili tím stylem, že začínají propadat. No. Co ne? Já je vidím normálně. Prej, no jo. Čkej. Ty vole, ale úplně, já úplně vidím, jak se úplně ta ještěrka, jak je prohnené, když se tam hodí. Jo no. Mám tam ještě hodit jednu? Jasně, hoď tam všechno, co můžeš. Akorát je potom větší šance, že to spadne. Tak úplně zase si sedla, ne? Hele, já to budu řídit, takže bude stačit, když já to budu vidět v pohodě, že ty bugly se tam drží. Ježišmarja, tady ten stav ale rozhodně nedrží. Tady to je možná ta nevýhoda tohohle dělat, protože jak můžete vědět, jak je docela dost zabugovaný tímhle stylem. Ok, tak jedem. No ale je to asi jediný takový normální způsob. Hele, kdyby mi něco vypadlo, tak... Kdyby mi něco vypadlo, tak se dívej, když tak mi dej vědět. Jo. Já to vidím pořád v pohodě. Ne! Joizlu! Už jedu. Pohodě. A oni nám to možná ukradnou, i když jako děláš si prde, jestli by tady ty idioti nesli ty bagly na sobě, jak musí být kurva pomalý. Když oni z toho možná žádnou jakože redukci rychlosti nemají, takže to je dost OP. Groovy, ty zhebneš. Nezhebnu, já jsem úplně čistý. Ty máš super nejvíc minimum HPček. Hele, máme tady tohle super vozidlo, který můžeme jakože uniknout s těma hlavicema. Ale bude muset jít na několikrát, protože nejdřív tam hodíme ty hlavice, potom tam hodíme ten extra loot, nebo ten zbytek těch hlavic, protože tady to vozidlo může být maximálně 4 bagly. Počkat, co uděláme s tady tím baglem, když bude nám úplně oni nám s ním zdrhnou. doufám, že si pamatuješ náš tajný plán. No, už moc ne, tak mi ho zrekapituluj. Je to uvidíš, stačí dát bagl na kapotu a je v pohodě. Ok, pojď. Teď máš ještě nějaký extra loot. Oh. V pohodě, jeď. Máš to? Jsi v pohodě? Tak jdeme. Je čas řídit. Hej, hoď mi jeden first aid kit. Počkej, co jsi zhodil? Já ho mám taky. Aha, tak mi ho dej. No já už ho nemám, já jsem měl jenom dva. Aha, je takhle. Dobře. Tak asi pojedem, což? Tak jo. Počkej, ale on tam ale jeden vypad, vidíš o tom? Jak vypad? Ten jeden. Nevypad, já žádný nevidím. Ten jeden, no já jsem ho viděl, že tam byl na zemi. Ten, no a on už, teďka už jsou ve vozidle, pojď. Nasedni si, ty můžeš jít střílet za jízdu. Takže už mám na něj srát, jo? Jo, teď já ho vidím na kapotě. Vole. Tak jedem. Tak. Ale mě by zajímala jedna věc, jo? Ano.
Jak vyřešíme ty turety? Ty vole, no, teďka se musíme dostat do escapeu, což je nějaký vlak. Ten bugl! Což je vlak, který je hlídaný, no prostě celý tady to skladiště je hlídaný turetama. A oni se zapnou a začnou po nás střet, což znamená, že ty turety nám zničí to vozidlo. A tady to vozidlo je potřebný. Takže jak mě rozbijete tady to. Kde je ten bugl? Aha, ty ho máš. Hej, to není dobrý, to není dobrý. Plašina! To není dobrý, protože ta tureta do mě střílí. Couvám. Hlavně nesmí tady to vozidlo vzít ta tureta, protože jakmile si rozbijeme tady to vozidlo, jak jsme jakože celkem v prdeli, protože zbytek musíme nanosit dvě štěrkách. Což se nám stalo minule a bylo to to nejhorší, kurva. Tak já se nechám dobít vestu, aha, tam ještě motherfucker, dobrý. A musíme zničit tady tu turetu. Jak by spadla ta helma? Už by nemělo být zas tak těžký. Dobrý, down, pojď, ale musíme jít. Hoď ten bugl na tu kapotu, rychle! Flash, hoď to na tu kapotu! Já to vezmu, neboj, já to vezmu. Takhle to nebude fungovat. Musíš dopředu, abys aspoň viděl, někde to je, tak pojď. Jedem. Vedy tě pod tím! Kurva, zase to spadlo! Nevadí. U tady toho vozidla to nefunguje už zase tak dobře, ale to nevadí. Jedem! Musím trošku pohnout. Tam je další. To není dobrý, já dostanu down. Já jsem dole. To není dobrý, dej mi F-ko. Dobrý, v pohodě, no tak. Hele, víš co, necháme tady ten bugl, serem na něj. A jdem dál. Kde ten bugl můžem potom vyzvednout později. A teďka je hlavní přežít. Tady tu není cesta? Děláš si srandu? Musíme to někam zaparkovat. A zničit tu turetu. Ne, to je dobrý. Když tak ten poslední bugl už hodíme, nebo ho vezmeme potom. Okay. Až se budeme vracet tím vozidlem. Jsou tady ve skutečnosti asi tři turety, který... To si děláš prdem, ono už je z toho auta kouří, už teďka. Děláš si srandu, že tady asi nejlepší sundat ty turety ještě předtím, než já začnou střílet, protože tady to vozidlo vydrží fakt plný hovno. No, protože jako nemůžu očekávat, že vozidlo vydrží několik ran od automatizovaný turety, ale chápeš, ne? Říkám, to mám sakra dát? A to je jiný vlak teďka, ty vole, úplně. A je na druhý straně, to je. Počkej, tak to otevřem, ne? To nejde z tady té strany, má být už otevřený od basicu. Ty vole, tady to začíná být zase adventure nehoráznýho obrátek. A jsme tady máme dost místa. Shit just got real, tak jo. První hlavně musíme vzít ty hlavice, ten extra loot je až sekundární. Ale hlavně získat tady hlavice, za který nám ani pořádně nezaplatí. No. Tak no, máme teda 4, že jo, máme 4. Nebo by lepší, než tam hodit ten additional loot až potom. No to je právě, že už potom nemůžeme escapenout, takže to je nám, no okej. Okay. Nemůžeš to nechat asi otevřený, že hnedka sebereme ten další bugl. Tak jedem, jede se prostě. Já nevím tak dobře, o tady ještě nějaký ještěrky jsou tady jakože bonusový, což je dobře. Tak hej, projdeme. Jaký blázen by jel, že jo? Tam je ten bugl. Teďka nevím, jak se přesně k němu dostat, ale... Sniper! Dobrý, ono by... Počkej. Jo, ale tak už se dostaneme zpátky sem, takže můžeme to obět. Tak, připrav se na to, že vystoupíme úplně... Nepočkej, já radši to auto nechám někde tady. Ne, počkej, to je blbý, vlastně to je hrozně těžký. Okej, připrav se na to, že vyskočíš a sebereš ten bugl co nejvíce rychle. Jo. Já se postarám o tu turetu. Hej, pojď sem, ty kurvená. Tam mě sundal rychle, což jsem čekal. Skrej se rychle za něco. Okej, teďka je AFK, teďka dostala AFK prostě. A já nemám náboje, super. Máš ten bugl v tom? Tak jeď. Aha, jsi už nic, dobrý. This vehicle is broken, je to v prdeli. Prohráli jsme, game over, bastarde. Teď to vypustí plyn zase, že jo? No, jistě. Vůbec to nevypustilo plyn. Hele, máš rozbitý to vozidlo, takže musíme vzít tu ještěrku, která tam byla. Na tohle hajs je lepší být lehký, ale tak koukám, to se nám nevydařilo taky. Musíme vzít ty ještěrky, které jsou tam stashnutý vedle toho vlaku. Já vůbec nemám čím střílet. Vidíš, máš náboje u sebe. No mám, já tady nechci někam pokládat. Ty ještěrky by měly být možná lepší trochu, jako jsou pomalý, ale aspoň na to můžem hodit. No vlastně jsou nahoru, protože můžou mít jenom 3 bugly a zároveň jsou pomalý a možná mají i menší durability. Hej, co bych já udělal, já bych prostě nejdřív
oddělal ty turety a až potom někam s nima jel. No jenom, že oni tyhle, to jsou hrozný svině, oni ty turety se opraví dvakrát předtím, než se úplně zničej. Jako můžeme v pohodě sundat, to jo. Docela v pohodě, dalo by se říct, než nám sundají vestu, ale jako jsou hrozný mrchy s tím, jak oni se furt regenerujou a až na potřetí konečně vybouchnou. Jako klidně to můžeme udělat, já, ty seš ten, co má náboje. No tak ono teď už, je to k ničemu, když máme rozbitý, že jo? No já mám ještěrku, to klidně tam dovezu ještěrku. No tak ono se stačí někam tady schovat, že jo, a odsnipit tu turetu. A už vím, proč jsem tak nenáviděl ten hej, nebo už je dole? Ne, ještě tam furt jsou ne, ty jo, iskry. Ještě se opravuje. Tak jo. Kurva, kde je? Tady je. Jdou. Už to nemůžu otevřít. Tak jak vždycky mu upadne ta helma. To je lebový. Flashy. He, počkej, my to můžeme opravit, to vozidlo. Aha, ty vaděláš si prdel, až teďka nám řeknou, že můžeme opravit vozidlo. Já nevím, jestli si ze mě dělají prdel, nebo ne. To nikde není řečeno, že si můžeme opravit to posraný vozidlo. A oni nám teďka řeknou, že si můžeme opravit vozidlo. OK, díky, vole. Já jsem totiž říkal, že když to je opravený, tak nemůžu jakože vzít ten batoh z toho. A teďka mi řeknou, že to můžu opravit prostě. Rozkurvený, rozstřílený vozidlo. Jako jsem rád, co jako nebere, jo, ale rozkurvený, zničený vozidlo prostě můžu v pohodě opravit. Jo, jsem mechanik do prdele. Ale nekryj se tím vozidlem, tam ho zase zničí, kurva. Flashit. Tyba, ale tak s ním odjeď, ne do hajzlu. Já jsem si šel pro náboje, vem si metky. OK. A já jedu. Tak jedem. Ale rychle. Jeď do hajzlu, no zrovna v klutí. Tyba, díky bohu, že to můžete opravit, ale mohli jsme to kurva vědět předtím, že můžeme opravit ty vozidla. Jo kurva. Tolik práce by bylo jednodušší, kdybych už věděl. Já jsem doteď kurva nevěděl, že v tady tom hajzlu můžete opravit vozidlo. Tve, já nevím proč, ale teď se hodí, vole, tady hodí nějaký největší facepalm ever. Ne, asi největší facepalm. Nech to! Hele, jako prostě holejma rukama opravíš rozkurvený, rozstřílený vozidlo, který byl zničený turetou, úplně se z něj kouří. V pohodě, že jo. Jako ta tureta se opraví, taky to vozidlo. Máme tady prostě na to gear momentálně, že jo. Jo. Takhle, teďka jdeme pro ten zbytek, teda. A jeden prostě. O, tady to je vlastně ten shortcut, tady to je rychlejší cesta, tady dokonce je sniper, dobrý sniper. OK, už jenom se snažit nepřevrátit to vozidlo, to by bylo dobrý. Jako když je převrácený, tak si nemyslím, že už ho opravíme. Ale v pohodě, tak to je dobrý, tohle mění hodně věcí, že si můžeme opravit vozidlo. To je píčovina, ach jo, proč já jsem tohle nevěděl třeba. Jak se může podívat za nás, což je super, tyhle, jako feature bych samozřejmě očekával. O, tady si, ta řada, viděl jsi tu řadu těch idiotů. Jo, hej, ta řada, lol. Tak, já se postarám o ty idioty, protože... Je ta řada těch nábojů tady. Jo, no. A hodně bulldozerů a hodně ostatních enemáků, včetně sniperů samozřejmě. Ty vole, snipři všude. OK, vezmeme zbytek těch warheadů. Tak jo, jdeme, musíme to naložit. Ty píčo, ty vole. Ty snipři, ty mě úplně rozjebávaj anal. Buď to ty dva ty červený lasery jsou snipři otravný, anebo turety. Ne, tak si vyber, co je horší. S tím trošku, ne. To je? Gro. Ano? Grovi. Ano? Já se snažím. Tak spadnu, no. No tak já se snažím zacouvat k tomu, abych jsme to mohli v pohodě vzít. Máš to tam, až to netka vedle. Díky, mě pagnul! Tak... To není dobrý. OK, ještě jeden loot bag, já jsem tam snipera. Tady ty skurvy, synu. Nech nás bejt. Hej, konečně jsem mu sundal. Hej, vem ten loot. Máš ho? Ne, musíš ho hodit do kofru. Proč je tohle venku? Hoď to dovnitř. Proč to vydáváš? Dobrý, já to nevydávám, já to tam dělám. Máme to, pojď. Proč běháš, když seš dole? Jedem. Ty tady ten nejhorší hajst, kurva.
To je tak špatný. Jedem. Já bych si po cestě vzal tu lékárničku, no ale no vlastně musíme tou cestou stejně taky, takže. Ne, tak jdeme taky, tak jeď furt rovně, ne? Tak jeď furt rovně. Jo, no ta ture tam mění pozici, že jo, takže. Počkej, tady ten shortcut, ne, ten shortcut je zblokovaný tady těma krabicema, takže ono to vyjde tak na stejně. Mm. Jedeme rovně, než ty turety zase si nás všimnou. Ty vás děláš prdel, já z toho dostanu rakovinu. No, asi určitě z toho stavu rakovinu, už to tady vyzařuje tu radiaci. Až sem úplně to slyším, ale zase to kouří. Doufám, že to vozidlo můžeme opravit jakože, i když se z toho kouří už teďka, aby jsme potom se nám to nerozbilo při cestě. Čekej, můžu? A hlavně, jestli to je třeba nějaké jakože... Kolikrát můžeme to auto zničit, že jo? No, asi jo, nebo třeba to bude jako tureta, že to můžeš jenom několikrát opravit. No tak to stejně vystačí, jakože kdyby to bylo už jenom jednou. Tak nám to tak nějak vystačí, hele. Tak, hop, poslední. Bacha na ten escape, jo, teďka nechceme odejít, chceme zjít zbytek toho lootu. Nevím, proč ten escape hodili takhle debilně, protože já jsem do toho minule vstoupil bez toho, abych vzal ten extra loot. Tak, jedem? Já chci prostě tohle jenom za... Víš co, seru na to. Okej. Okay. Nic se zavírat nebude. Tak jo. Escape or pick up more loot. Ok, aha, on nám to ještě počítá, ten extra loot, ještě můžeme 7 additional loot, což znamená, ještě máme 5 lootů na těch ještěrkách, takže dva ty looty ještě nám chybí, takže dva nějaký bugly musíme najít. Mhm. A za to by měl být ten achievement teda, minule jsme to teda nezvládli, myslím, takže tak. Ale, jo, počkej, musím sundat co nejvíc takhle, nazdar! Kurva, jdu pryč. Dobrý. Otevři to. Protože tady už máme jenom 3 bugly, že jo? Okej. Pojď to tam, postaraj se o to, hlavně bacha, abys nechcípl. A tady postaráme nějaký cápky v backdooru. Tak je dva. Je docela velká mapa. Tady jsou tam ty dva bugly, poslední. Dva bugly? Teď máme ještě jednu ještěrku, kde jsou 3. Ale ty vole, těch kopsů tady je neskutečně. No. A dokonce i sniper tamhle, toho sundám, dobrý. Vezmeme si to buď, aby jsme to taky pročistili. Tak hlavně mě krej, jo. Jo, kreju tě co nejvíc můžu. Tady to je 1 cm životů gameplay, ty vole. Když mám nejvíc životů, tak prostě už jsem, kde si na to dávám pozor. Ne. Dobrý, kdybys byl černobíle, tak mi dej vědět. Okej, už mě sundali. Snipeři zasraný. Dve, já, mě úplně jebe, že já tě ne... Že já tě... No? Že já tě vůbec nemůžu zvednout, když... Můžeš, nebo ne, já nevím už. Okej, v tom vozidle už máme 4. Takže tady ten hoď zpátky na tu ještěrku. Nebo tady můžeš klidně zůstat, jako jestli chceš, ale... Ty vole, tak to hodím nahoru, ne? Nebo se z toho kouří a ještě furt to nemůžu opravit. Prdele, já už jsem... Okej, teďka už to rozbitý. Už jsi černobílej? Jo. Tak počkej, nastup do toho vozidla, teď hned! Kurva, vlastně to je rozbitý. Oprav to, ne, skrce, já to opravím. Skrce a to auto! Teďka sprintuj dovnitř, jdeme, odcházíme, nazdar, jdeme, bye. Couváme, vole. Hej, a to ten jeden bug tady necháme. Tak dobře, tak já ho vezmu, ale nebude to moc strategický. Kurva, drát! A tady bychom asi potřebovali víc hráčů, no aby ještě někdo vzal ty ještěrky, ale s těmi ještěrkama. Kurva! Okej, už mám v prdeli vestu, to ani dobrý, a tady buldozer vedle mě jsem ryb. Ještě si zastavíme k té lékárničke, kterou jsem deploynul, protože nechce se mi deploynout ještě ta poslední. V pohodě? Kde jsou boti? Oni jsou u tebe, musíš vystoupit. Aby mě zvedli aspoň. Ty tam zůstan, protože jinak cípneš. Já nechci, abys chcípnul. Já by ty tvar. Ty tě můžeš zvednout rychle na F-ku, nebo ne? Já nevím už, jestli máš ten Inspire na Ace. Ne, já zvedám ty lidi rychlej. Aha, tak máš basic, no. Ty vole, proč? Proč? Jedem. Můžem? Jo. Já to budu kontrolovat. Asi bys měl zastavit. Dobrý. Ne, čekej, zastav, vážně. Tak, já to musím tam hodit nějak strategicky. A nějak to pohlídám, no. Jeď. Dokud tam vidíš ten bugle, tak to v pohodě, jeď pořád rovně. Vidíš ho tam furt? Vidíš ten bugle nebo ne?
Jo, zatím tady je furt. Ty vole. Tak kdo ho vidíš? Mhm. Jseš si jistý? Tak kde je teda? Já ho vidím dole, ale tak to je hlavně na tom řidiči, aby ho viděl nahoře. Tak mě to buguje teda. No to je dobře no, tak počkej, já teda si tam hodím ten drive a jedem. Já ho vidím samozřejmě furt vepředu. OK, teďka už možná spadl. Jebem na něj. Nebo ne? Kde je se? Jo, on je furt tam, dobrý, nastup. Ty vole, to je fakt bug day dvě vole. Protože tady mi tady bugujem neskutečně ty sračky. Myslím, že teďka už spadnu. OK, vystoupím. Jo, teďka už je dole. OK, healni se, já se o něj postarám. Ty vole, do prdele. Ty to je fakt zase heist. Hej, počkej, já zkusím podělat tu turetu. Jako kdyby mě dostatečně nestralo to, že začíná škola. Tak, já jdu si samozřejmě náboje, nějaké ty lékárničky, s tím filtrem totiž vypadá, že mám poslední down už teďka. Vole, to nesundám takhle na dálku. No, never mind. Hodíme sem prostě ty peníze a pokračujeme. Teďka je AFK, takže můžeme klidně jet. Aha, tak není svině jedna. Nastup fleši, jedem. Come on. Dobre, já už jedu. Teďka projedeme, kudy, jo, už odjíždí, díky moc. A jedeme dál, už se z ní kouřilo, tyjo, možná ji můžeme dodělat potom. Teďka mi ten bugl úplně buguje můj... Je prostě ten bugl bliká před ksichtem a už spadl. Jo, já ho si vůbec nevidím. Tak jo, hele, já ho tady vezmu ze země. Ty zatím tam nakládej ten zbytek. Ježiši Kriste, tak tady ne. To... To je absolutní shitfest heist. Tady jsme se naučili, co flashy, že vozidla v Payday nefungují. Tak bacha, já tam půjdu první, abys nešel na ten escape. Nechoď, dobrý. A já tak jo, money, mám. Gold, to se aspoň vyplatí ta cesta za gold. Další gold, to se aspoň vyplatí, hoď to tam. Tak jo, a to budou money, okej. Okay. Dobrý. Tak máme, jo, ještě poslední, to tam teda hoď. Takže tak. Tak, pojedeme dál. OK, ještě dva bugly. Pokusíme se o to asi, jo, co, tak jedem. Dobře, když už teda jedem na ten... Co je? Tak si sedni ale vedle mě, abys mohl aspoň střílet. OK, když tak něco to a můžeš střílet za jízdy. Ale koukám, že ti dávají damage netka, takže radši to omez. Hele, vrátíme se pro ty bugly, protože když už máme teda ten overkill, tak zvládneme ještě ty ostatní, když jsme se naučili, že ty vozidla se dají opravit aspoň. Takže tak, ale připrav se na to. Hele, já s tím autem, možná jestli to půjde, jak s tím zajedu až úplně k tomu skladu, protože... Koukej, kolik tam je enemáku. Ne, tam nevycouvám, ty crate to úplně bloku. Tak já se zkusím zničit co nejvíc těch stráčů vozidlem. Nazdar. Pěkná řada, kterou jste tady měli. Říkali, že ty explozivní barely nevybuchují o něco víc. Hele, tak vem asi do akce ještě, protože přes té kvůli hordu enemáků se neustaneme ani za hovno. Tak a musíme teda zkontrolovat víc můžeme těch... to zkusit odstřelovat, no ale to je na hovno. A jo, no, ty vole. Zabijeme medika a můžeme už zabijet ostatní. No, můžu vlastně tudy, já můžu takový sneaky peeky like tady jít. Style a tam vidím snipera, takže hlavně sundat ty snipery, když někam jdeš. Tak, tam ještě jeden sniper. Hele, helpneš Houstonovi. To je, oni úplně neskutečně daleko. Aha, oni jsou, ty boti jsou tam, proč? Hej, já na něj sedu. No tak jako tam už se nedostávám včas, jo. Hlavně já dostávám přes prdel tady. Půjdeš mi pomoct? To jsem posral zase. Ty vole, já bych měl ten skurvený perk deck, teďka prostě hraju bez perk decku, dalo by se říct. Okej, dobrý. V pohodě, díky. Já se postavím obu loosera. Hej, děláš si musíš mě zvednout znovu, já jsem idiota, snažil jsem se rašnout dozera, když mám malo vestu. Počkej. A máš nabitou vestu, takže můžeš klidně jít, víš? Ale... Jo, ne, ty vole, ty seš úplně co tam děláš, proboha? Sorry. Počkej na vestu. Skrej se zatím, no, tam, krej se. To je v prdele, ochu. Děláš si prdel! Flashy! Tak, nakonec jsme vyvinuli skvělou strategii.
Našli jsme dostatek ještěrek a naložili jsme ten loot sem a samozřejmě tu bránu, kam oni ty... Jak jsou úplně takhle vedle sebe, lul? A ty, ty kopsy sem vlastně nemůžou tu bránu, teda neměli by sem moc chodit. Takže jsme tady docela safe. A zároveň tady můžeme nakládat ten loot. A je tady dost ještěrek na všechen loot, takže to je celkem dobrý. Tak jo, máme teda pro ně ty warheady, aťka už vlastně bude jenom o tom řízení, takže jedem na to. A zabíjení těch turek, jo. Ještě díky bohu, že to můžeme opravit, takže... OK, stačí jen využívat trošku mozek a takhle nám to dobře vyjde. OK, to jde ta támhle. Už nemusíme vozit, posraný bágo je na kapotě, ty vole. To je prostě evoluce. Teďka už jsme konečně v pohodě. A nemusíme takhle riskovat. Revoluční gameplay, dámy a pánové. Ne asi. Tak, jenom dobře jako oběd. Teďka už ten gameplay jenom o tom řízení, tyjo. Teďka je ten heist najednou tak pohodovej, tyjo. Jenom escapenout v tom vozidle. Nemusíme nic některý, jak tak na to koukám, tak některý heisty si payday uděláš prostě jednoduchý, no. No. Ty píčo! Wow. Hlavně my se musíme udělat jednoduchý, jako ten bug s tím, že to hodíme na kaputu, vážně byl moc profitabilní. Ty heisty jsou v GTAčku, Payday. Asi tak jednoduchý, jaký si vy sami uděláte, groovy! Co vám? Dobrý, jsme tady. O, tak jsem to udělal dobře. O, tak ne, stejně to tam nedohodím. Teďka se samozřejmě vypořádáme s warheadama jako první. A jo, tady to vlastně může níst 4 bagly, což je super. Takže nám to vyšlo na ty ještěrky. Kej, máš tam ten poslední? Hoď ho tam. No. Dobrý. Tak, chceš se svést, já klidně budu střílet. Dobře, tak jedem. Jeď, pojď, teďka zase jedu. Nalevo. Nebo nebo, jo, jeď. Teďka, jakoby jeď rovně po té trati. Jo, on je to úplně nalevo. No, tam je to zkrácený, jakoby. Oh yeah, to je jízda, takový drive-by. To je jako... Oh shit, ona tam je kára. Oni tam zaparkovali svat ven, tak ser na to, jeď zpátky. Nebo ne, můžeš to projet, vidíš to, je tam jakoby místo, jak to projet tím místečkem, pokud tam vejdeš teda. Not good, Tureta, nalevo, musíš nalevo, couvni trošku a nalevo, jedem. To sviští, chcípni, Tureto. Jo, takhle se mi to líbí. Tak, já jsem tam toho snipera, okej, okay, sniper down, super. Cloaker, já jsem snažím, že ten cloaker je rychlejší jak auto, ty vole. Já se radši schovám, jak se dobře vestu. Tak, no v pohodě, hej, tak tohle je dobrý, funguje to. Máš na to, že budeme muset sem tam opravit to auto. No. Kolik máš těch zásobníků v ruce? Proč máš zásobníky v ruce, když řídíš? A ti máš jeden prodloužený a dva normální. Víš, jak se kouří z těch ještěrek, ty vole. Hlavně z toho auta. No, to taky. Počkej, ne, dobrý, začít jen za park. Kam jedeš? Teď zpátky. Parkuju. Mohl tam být jako předtím, že jo? Já stejně chci táhnout s těmi srčkama. Tak jo, prvně hlavice zase, OK. Ty jsou nejpodstatnější. Dobrý, ty jak to... Hej, oni sem fakt nejdou, ty vole, ty fízlové. Oni předtím to vždycky jakože připravili na tu pozičku, kam my jakože chodíme. Aťka je to v pohodě, tak jo, jenom. Můžeš střílet, jestli chceš. Předtím se vždycky připravili na tu pozičku, ty vole, tam čekali jak na párek na nás. A prostě... Potom nás rozjebali, že jsme neměli šanci získat ten additional loot, což není dobrý heist pro mě, když nemůže mít všechny additional loot, takže nás zrektili. Teďka už si musíme starat jenom o ty turety a tak různý, jo, a to nás jakož tak nějak moc nezastaví, že si můžeme opravovat vozidlo a zároveň to jenom projedeme bez toho, aby jsme museli si dát pozor na bágo, který jakoby nám může spadnout z té kapoty, do prdele, prostě dělám vždycky tak těžký všechno. Už zase jsem zajel, zmrt! Aha, tady turete vlastně, OK. Hej, ale teoreticky by si mohl jít prostě normálně napravo a projet to takhle. A nemusel bys takhle objíždět. To nejde právě, tam jsou krabice podělaný. A přes ně se neustaneš, takže jedině, ta zkratka je jedině, pokud jdeš jakoby zpátky. Tak jo, zbytek těch hlavic? Ne, teď jak se jakože přijížděl, tak právě. Teďka? No. Tak se nemusel objíždět kolem toho kopce, ale... Vole, já nevím, jak to mám tam dát, ty vole. Jste to tam hoď. Babuška, jste jako super říkat těm hlavicím babuška, ale to staný Rusáci. Nebo je to Rusák, nebo Ukrajinec, už nevím, to je jedno. Tak jo. Tak. Jedem zase. I to je flashová autoškola, jak se ti líbí mé řízení.
Tak, takže tady můžeme zkusit ten shortcut po té trati a tady to je vlastně kratší cesta zpátky. Ale když jdem zase sem, tak je to zase něco intenzivnější. No teďka už dokonce tady neparkuje aspoň ten hajzl, takže můžeme to v pohodě projet, tady dáme epický jump. Tak, teďka jsme konečně dopadli na všechny čtyři kola, ty vole, poprvý. Jo, ten driving system v Payday, prosím, co přidávali tady ty věci. Co ten jejich engine dokáže udělat za katastrofy, to je strašný. Oh, já snipři jsem pořád dostřeji, takže buď pozor. Buď na pozoru. Okej, okay, dobré, tak jo, výborně. Tak mám ten všechny extra loot, což jsou peníze, kokain, znáš to, klasický dealership, co Meriwether, já ne Meriwether, Murky Water může vzít. Okej, okay, máme všechno, padáme. Ještě ne. Ne, už mám všechno, věř mi, jsou tam čtyři. Aha. Pojď to zpátky na tu ještěrku, aby to nevzali. A jede se. Teďka mi ta řekni, kam mám jet podle tebe. Jo, dobrý, pojď, to tou samou cestou. Jo. Solidní drifty. Teďka můžu jet rovně, dobře, dobře, dobře. Tak to nám samozřejmě ulehčuje, no vlastně neulehčuje. No a teď úplně nalevo. No, jedu. Zatáčím. Drift King. Teď přeskučím loď. A teď doprava. Jo a jo. Takhle to můžu, jo, aha, nemusím přijíždět přes ten kopec. No. Oh, haram pádí. O kurva, okej, je čas opravování, kdej mě. Čambaky, to je oprav to. Jedem. Výborně. Ty vole, to kdyby šlo v GTAčku, tak asi opravit vozidlo za jízdy. Prostě top notch. Okej, okay, tak myslím, že takhle ten heist je asi nejvíc jednoduchý. Ty, jednou jsem si říkal, nebo i mi někdo říkal, že prostě mohli bychom dát něco, kde dáme všechny heisty na one down. A říkám, vždycky, když vidím nějaký skurveně debilní heist, jako třeba tady to, tak si říkám, jak bychom tohle dali na one down? A já tam budu házet, aby nám to nehodilo nějaký escape debilní. Zase a nevzali jsme všechny loop, protože já chci ten achievement. A jo, oni jdou na ten most, aby nás ostřelovali, já stojím vedle výbušného barelu, tak neberte prostě. Tak pojď. Dobrý. Jo, to už bylo všechno, máme 4 ten extra loot, takže ještě jedna várka a už jsme v pohodě boj. Tak jo, tak tohle bylo tak smooth, ty vole, ani se nepoužil jeden medic kit. Dneska to vyšlo fakt super, protože jsme použili svůj mozek. Ono, když potom ty heisty víš jak dělat, tak... No jasně, no jasně, jo. Jenom, že já se tohle heist skoro vůbec nehrá, ani nevím, že si můžu opravovat posraný vozidlo. Se zjistíme to až nějaký čtvrtý hraní. No ne, ale kdyby aspoň jeden ten posraný dialog od toho Vlada mi řekl, hej jo, je tak by the way, jsou tam asi 3 skurvený turety, který po tobě střelí rakety, vole. Dropujou tyhle na tebe carpet bombing a můžeš si opravit ručně vozidlo, jen tak by the way, taková menší vsuvka, že možná budeš chtít opravit své vozidlo a dá se to udělat, vole. Idioto. Tak jo. Ten zbytek, což bude, kokainu, výborně, to bychom tady nemuseli vůbec nechat, což je ten kouky. Ok, to je všechno. Kokain je samozřejmě, ok, kasi, jeď ty, já chci vidět, tak budeš řídit ty, s ním zpátky. Tak, ok, jdem. Já si chci samozřejmě ještě zastřílet, protože, vypadá dost dobře. Oh yeah. Takový gangsta mafia style, to vzhled s tím Tommy Gunnem tady. Ty vole, už si myslel, že ty pneumatiky jsou z betonu a nemůžeš je projet. Jako většina tady těch předmětů. Tak jedem. No, pořád nalevo, teďka rovně. Tam nalevo je tureta zase, se rozhodla. O, sniper mě sundal, zmrt. Tak jedem. Napravo, pojď ten drift, nalevo. Výborně, a jsme doma. Tak jo, to by bylo, ty vole. My jsme to fakt zvládli. A úplně v pohodě teďka. Úplně v pohodě jsme teďka zvládli ten heist, bez toho, aby jsme se ani nějak moc nenadřeli. Aha, tak ten kouk je to trošku levnější, než jsem čekal. Never mind. A máme teda všechny loot. Oh, achievement unlocked. Jo, máš ten achievement? Aha, tak já ho nemám z nějakého důvodu, kurva. Tak už asi mám, no never mind, aspoň máš achievement, ty. Ty voláš si prděl tolik? Za to, co jsme zvládli? Jako no, je to overkill, že je to takový average pay, ale jako bylo to docela tvrdší. Vzhledem tomu, že tam byly to nové věci a bylo to takový chaotický s těma bagama a warheadama. Ale tak, never mind. O, ty už dokonce safe. Gratulačka. Damn.
jako overall nějaký nový aspekty do toho heistu jsou přidaný, takže docela sweet, ale zase na druhou stranu to dokáže být dost chaotický, když jsem hrál ten heist poprvé a celkově, když jsem až teďka zjistil, že můžu něco opravovat, tak je to dost chaotický a vůbec se mi to nelíbilo, ale ke konci dne docela fajný heist, dal by se říct, Vlad samozřejmě se svým super projektem, ale radši bych už ho nehrál, protože ten payout není nic moc, ty XP nějak tak average a za to, kolik nervů do toho dáte, asi chápu, proč to lidi nehrajou. Nicméně, dáme pánové, to byl Meltdown, který jsme dělali na podruhý, vole. Na podruhý, na Flashové kanále máte první pokus, což byl absolutní rage, špatný perk deck, špatný všechno. Teďka jsem měl taky špatný perk deck a změnil jsem to naštěstí, že teďka taky na podruhý, ale tak... Chyba má se člověk učí, aspoň třeba kdybychom náhodou někdy v budoucnu, kdyby mít sebevražedné choutky, tak i když se pokusíme jakože dát všechny heisty na one down, tak třeba už budeme vědět líp. Dámy a pánové, uvidíme se u dalšího heistu, příště uvidíme teda Goat Simulator, speciální DLC heist pro Vlada a to bude ještě větší fuckfest než tohle. Doufám, že jste připravený a uvidíme se příště. Nazdar.